A jak jste k tomu vlastně došla, že jste se rozhodla učit se lyžovat až ve 20 letech? Já nevím, možná rodiče nebyli tolik sportovní a já jsem třeba chtěla a v těch 20 už člověk vlastně rozhoduje sám za sebe, takže jakmile jsem začala jako studovat někde na kolejích, tak už jsem začala jezdit na hory.